Dobrý den, vítejte u naší speciální minisérie představující ty největší ikony z řad světových politiků. A pro genderovou vyváženost, která je v roce 2022 velmi důležitá, vám dnes přinášíme ženu. A nejen tak ledajakou ženu. Ještě před pár desítkami let by naši dnešní hrdinku patrně místo volené funkce poslali spoluobčané na psychiatrii. Nicméně dnes vám nabízí velmi kvalitní teorie a nejlepší volební spoty. Tak se na ni pojďme podívat. Jelikož jsme v této naší minisérii o politických ikonách ještě nikdy nezamířili do Ameriky, řekli jsme si, že by to dnes chtělo dohnat s nějakou její hodně silnou soudobou koncentrací. Dnešní protagonistkou je kongresmenka, podnikatelka, matka tří dětí a, jak jste možná poznali, milovnice zbraní Marjorie Taylor Greene. Žena, která dle svých slov do roku 2016 nebyla příliš politicky aktivní, než ji svým elaborovaným výstupem a hlubokými myšlenkami nadchl Donald Trump. A sympatie jsou oboustranné. Trump je označil za budoucí hvězdu republikánů, a to navzdory tomu, že samotný šéf republikánských senátorů Mitch McConnell poznamenal, že je to spíš rakovina partaje. Do voleb kandidovala ve státu Georgia, tradiční baště amerických aligátorů, incestu a vyšinutých republikánských politiků. Během své kampaně hlásala, že je proti potratům, pro zbraně a pro Trumpa. Být proti Trumpům a zároveň pro zbraně je v Americe už taková klasika, protože je přece zločin předčasně ukončit vývoj plodu, ze kterého může vyrůst plnohodnotný dospělý člověk, kterému pak můžete krásně prostřelit hlavu. Pro Marjorie je také důležitý Kristus. Jeho vztah ke zbraním je také pověstný a kterého bere jako takový dobrý warm-up na Donalda Trumpa. Za Trumpa je absolutně all-in, což je celá řada republikánů. Ale tam, kde ostatní končí, Taylor Greene teprve začíná. Mimo pohádku o ukradených volbách z roku 2020 je také sympatizantka s konspiračním hnutím QAnon. Jehož centrální teze hlásá existenci mocné sítě pedofilních uctívačů Satana, která čítá politiky, herce a další známé osobnosti, kteří unášejí děti, znásilňují je, pijí jejich krev a následně je vraždí. Těmto zrůdám se dokázal postavit jediný muž, bohem seslaný, neohrožený válečník Donald Trump, který proti nim vede ve stínech tajnou válku. Ano, tohle je poměrně odvážné tvrzení, ale taková Marjorie nejsou vůbec vzdálená. V minulosti se nebála prohlásit, že katolickou církev podle ní řídí Satan, přirovnávat hnutí Black Lives Matter k neonacistům a členům Ku Klux Klanu, ani poznamenat, že nejvíce znevýhodněná skupina lidí ve Spojených státech jsou dnes bílí muži. Cizí není ani antisemitismus, který však, tak jako všechno ostatní, dokázala posunout na novou úroveň. Například tvrzením, že za rozsáhlé požáry v Kalifornii mohou bohatí židovští bankéři, kteří tamní lesy schválně zapálili speciálním laserem z vesmíru. Ano, židovský vesmírný laser zní jako něco, u čeho by si asi i Lubomír Volný řekl alespoň rychle cože, předtím, než by to začal papouškovat v původním znění. Vedle židů však Taylor Greene varuje i před nacismem. Konkrétně před jeho nejděsivější složkou – gazpáčem. Not only do we have the DC jail, which is the DC gulag, but now we have Nancy Pelosi's gazpacho police spying on members of Congress, spying on the legislative work that we do, spying on our staff, and spying on American citizens that want to come talk to their representatives. Ano, kdo jiný než gazpacho police? Tajná nacistická policie, která s pomocí mučení z lidí nelítostně vymáhala doznání o tom, kdy a kde si dali svou poslední horkou polévku.
To, že tahle holka si myslí, že COVID-19 je fejkovější než porost Trumpova skalpu, doplňujeme už jen jako naprostou samozřejmost. Stejně tak nevěří ani na masakry, které se periodicky odehrávají na amerických školách, což je podle ní celé tajná konspirace, jak hrdé patrioty, jako je ona, připravit o jejich bohem dané právo vlastnit zbraně vojenské třídy. A nebojí se konfrontovat i přímo přeživší těchto masakrů, kteří se snaží pomoci tomu, aby se podobné horory už neopakovaly. David, why are you supporting the red flag laws? If Scott Peterson, the resource officer at Parkland, had done his job, then Nicholas Cruz wouldn't have killed anybody in your high school, or at least protected them. Why are you supporting red flag gun laws that attack our Second Amendment rights? And why are you using kids to get to as a barrier? Do you not know how to defend your stance? So I'm walking. He's got nothing to say. Sad. He has nothing to say because there really isn't anything to say, you guys. He has nothing to say because he's paid to do this. Ano, pronásledovat přeživšího takové tragédie na ulici a místo nabídnutí kondolencí ho bombardovat vyšinutými otázkami, to chce také koule. A ty rozhodně Marjorie má. Je krásným symptomem dnešní konzervativní americké politiky, kde máte nyní tohoto borce jako standard. Pokud chcete alespoň trochu vyniknout, musíte přetrampovat samotného Trumpa. A pokud se to někomu už delší dobu vytrvale daří, je to Marjorie Taylor Greene. A za to se stává naší další politickou ikonou. Congratulations.